tady zaznělo jako náhradník náhradníka, protože Křivka řadí. A chtěl bych vám představit inkubátor, čem to je. Je to takový inovační program. V zásadě trvá 3 měsíce, je postavený na ověřené metodě, která se jmenuje Lean Startup, což je taková metoda pomáhající chopit nápad, který máte, a provést to celým postupem až k tomu, že ten nápad vám začne fungovat, že najde své zákazníky, že vám bude vydělávat peníze, případně najde nějakou cílovou skupinu. Je to nejenom o konkrétním nápadu, ale také o hledání talentu, o hledání toho, v čem jsem dobrý. Čili pracujeme i s lidmi, kteří přijdou a nemají žádný konkrétní nápad. Jsou to lidé, kteří třeba chtějí změnit práci a neví kam se pohnout, kterým směrem. A i pro tento případ máme vyzkoušené metody a postupy. Co je důležité říct, tak v zásadě, kdo někdy rozjížděl nějaký nový biznis nebo realizoval nějaký nový nápad, tak ví, že většinou ta finální podoba, která funguje, je úplně odlišná od toho, s čím začneme. A ten náš inkubátor pomáhá právě tomu účastníkovi projít celým tím postupem, tak aby to třeba v polovině nevzdal a aby hledal dál, uvěřoval a zkoušel a aby došel k něčemu, co skutečně funguje. Je to postavené tak, že to zahrnuje jak workshopy, konzultační schůzky a podobně. Tady jsem vzal jeden obrázek, aby bylo vidět, je to příklad loňského inkubátoru, kde to začíná nějakým jedním workshopem. Bavíme se o osobním business modelu, potom business modelu na jednu stránku, potom jak by měl vypadat základní produkt, pak jsou tam další schůzky, prezentace toho nápadu, burza nápadů a pak závěrečné prezentace, výsledek té práce. V posledním běhu se nám povedlo ve spolupráci s Čínem sjednat i prezentaci těch projektů pro případné investory, což pro lidi, kteří mají skutečně zajímavý nápad biznisový, je úžasná pomoc. Nemusí hledat peníze, nemusí hledat zdroje a můžu to nabídnout a pokračovat v tom dál. Jak jsem říkal, je to určeno jak pro lidi, kteří mají nápady a jenom neví, jak začít, nebo mají nějaký blok, bojí se začít, nebo jsou to takoví, kteří neustále něco začínají a nic nedokončují. My se nesnažíme ty lidi předělávat, ale spíš se snažíme potom mezi těmi účastníky najít někoho dalšího, kdo je zase ten typický člověk, který rád věci dotahuje nebo rád realizuje, ale nemá vlastní nápad. Je to i pro ty, co, jak jsem říkal, nápady nemají. My pracujeme na tom, abychom ho pomohli najít a pomohli ho postavit na silných stránkách toho člověka. Hlavně na tom, co ho baví, co ho naplňuje, tak aby byl s tím, co vytvoří, spokojený, hlavně on sám. Je to také pro zaměstnance, pro ty, kteří chtějí dosáhnout nějaké změny, změnit pozici, změnit nějaký styl práce, způsob práce, tak jak to prodat. Jak prodat svůj jiný přístup, jak přesvědčit svého nadřízeného a podobně. A samozřejmě, jak už ten název inkubátor říká, je to také pro podnikatele, kteří podnikají, mají nějaký vlastní biznis, nějakou vlastní myšlenku, která funguje, ale myslím si, že by to mohlo fungovat lépe. Takže pro tyto lidi tam v podstatě pracuje v současném běhu inkubátoru je nás 6 mentorů, každý z nějaké konkrétní oblasti marketingu, osobního poučování, osobního rozvoje, business poradenství a podobně. Takže i ten, který má už nějaký business rozjetý, tak k nám může přijít a my mu pomůžeme to dostat na vyšší úroveň. V současné době probíhá v Ostravě už vlastně 4. běh inkubátoru, jak bylo uvedeno na začátku, je to 3měsíční. Když budu počítat i nový čin, tak je to vlastně 4. běh v Ostravě, je to 3. běh inkubátoru. V tom současném máme 12 účastníků a z toho zhruba polovina jsou studenti a polovina jsou různě podnikatelé nebo lidé, kteří chtějí změnit práci. Pokud vás bude zajímat víc, tak nejlépe na internetových stránkách coworkingového centra Viva Ostrava, v kterém se to celé odehrává, případně tady vlastně přesvíčky na Líčíně, kde je v takové době. Takže to je všechno.
zajímal, velmi zpětně, vlastně první věk to bylo třeba 3 roky, takže už máte nějak rok práce nebo život o těch prvních účastnících, jaké máte zpětné vazby, co se týče samotných účastníků, jestli dál pokračují v těch biznisech, a hned bych to svou druhou otázkou, jak pracujete s mentoringem a tady s tím naším učením i pro ty další dobu po skončení toho vykupátu. Tak zpětnou vazbu máme. Můžu říct, že se nám povedlo dotáhnout velice zajímavé projekty. Jeden, který možná někdo z vás budou znát. První dělu inkubátoru byla paní, která si vytkla za cíl uspořádat v Ostravě WordPress Photo Festival a přišla s tím jako západem a za toho vlastně tu roku to dotáhla opravdu do konce a uspořádala grandiozní foto festival Shopee a skutečně to WordPress Photo do Ostravy dostala. Měli jsme tam účastnici, která přišla s západem na Facebook, ale dneska úspěšně prodává, funguje to. Na druhou stranu byli tam účastníci, kteří prostě neuspěli a dneska víme, že jim to možná pomohlo někam nasměřovat, ale to vlastně realizace nedošlo. Takže to je vždycky otázka, asi se nedá čekat, že uspěli to my všichni. Tam na začátku přijde třeba 20-30 lidí, všichni se to selektuje podle toho, kolik má kdo energie, kolik má kdo odhodlání, jakou má motivaci. A jinak, jakými metodami pracujeme, tak samozřejmě mentoring a coaching tam má své místo, protože, jak jsem říkal, my se snažíme pomoci těm lidem objevit to, co jim je vlastní, to, co mají sami v sobě. My je v zásadě nic moc neučíme, my jim sice dáme nějaké metody, jako je ten Canvas nebo ten startup, ale hlavně je to o tom, aby to našli sami v sobě, takže coaching a mentoring tady je přichází. I pak třeba jen další kroků toho skončení inkubátoru. Tam je to tak, že pokud to pokračuje, tak to pokračuje spíš formou nějakých individuálních konzultací. Takže pokud někdo odejde s tím, že má hotový produkt, má ho otestovaný, už to nějakým způsobem zahájí a pak třeba ještě doleduje nějaké finanční záležitosti a podobně, tak se většinou pak schází s tím mentorem už na základě nějakých individuálních zpravovacích. Asi složitější otázku. Mohl byste nějak popsat profil člověka, který k vám přichází a profil, který od vás odchází, po tom, co na něj působíte? To je dobrá otázka. Ale to, pokud bych měl mluvit o lidech, kteří přichází, tak je to různorodé. Student je v jiné situaci, než někdo, kdo chce odejít z práce a vlastně neví, co bude dělat, nebo nějaký podnikatel, který není úplně spokojený s tím, jak to funguje. To, o co my se snažíme, a někdy ty metody, přiznám se, jdou hodně do hloubky a nešetříme účastníky, tak snažíme se, aby se dostali sami k sobě. Aby si objevili tu svoji vnitřní pravdu, to, co já chci dělat, co mě baví. Proto jsem třeba nejlépe vybavený, a ne to, co mi říkali rodiče, že bych měl dělat, nebo to, co mi říkali ve škole, že bych měl dělat, nebo to, co dělám za celý v práci a nebaví mě to. Takže řekl bych, že ten hlavní rozdíl je v tom, že od nás odchází lidé, které jsme nějakým způsobem otevřeli učení sami. A minimálně si sáhli na to, jaké to může být, když dělám to, co mě baví, když jsem sám sebou. Někdy je to hrozně těžké vystoupit z té ulity, ale to je jedna z věcí, o kterou se snažím. Dík. Ale zeptal bych se ještě, jo? No, když vy objevujete talenty, jo? A musí to být ten nápad, jo? A třeba já mám nápad, ty dobře vaříš, zase, že já rád podím a teď vytváříme nějaký tým, ty zase něco děláš dobrého, jo? Vytváříme dříve kolektiv, teď je to ten tým konečně, no. A třeba by se vznikla nějaká reklamní agentura, jo, tady, že? Tady, no. A vy cítíte už něco třeba hned na začátku, je tu nápad, brainstorming, burza nápadů, že? A pak z toho složíme ten tým. Blížíte se už třeba v tom odhadu, nebo v jakém časovém rozpětí, v jakém časovém horizontu už odhadnete, že by z toho něco mohlo být, jo? Já jsem něco četl, doplním, Dolní oblast Vítkovice, právě Ostrava. To znamená, ta nějaká paní chytla chuť, prostě dostala chuť, jo, udělat
No prostě obrovské giga koncerty, že jo. Ono se jí to nějak tak jako podařilo. A díky. Podařilo, teď. V první řadě my nikoho z ničeho netlačíme, nikoho s nikým nekombinujeme. No. My je necháme, aby se našli sami s nějakou naší podporou. A většinou to má takovou podobu, že třeba v tom minulém věku se dali dohromady dvě paní, z níž jedna chtěla šít šaty a druhá vyráběla nějaké šperky. Takže on si to většinou k sobě najde cestu. Není to až v té podobě, jak jste říkal, té reklamní agentury, že bychom vybudovali něco tak velkého, ale spíš se snažíme propojovat lidi, když někdo přijde a řekne, já jsem spíš návrhářka a čirou náhodou je tam někdo jiný, kdo říká, no já jsem spíš švadlena, ale taky mě to baví. Tak je logické, že tyhle dva lidi, pokud si sednou vždycky, tak se propojí. No to nám jde, nesnažíme se budovat nějaké.